кажешься, да? Как из старой доброй часы. То добро, что там помогло. Kamarádky a kamarádi. Ahoj. Dovolte, abych vás přivítal u vzpomínky na naše kamarády a vítání jara na 29. Hadišce. Nejen letitá přátelství, ale i úcta k životu našich přátel nás přivedla společně sem na toto místo. Opouští nás příbuzní, přátelé a kamarádi. Každému z nich je třeba vzdát úctu a tichou vzpomínku, přivažili jsme je některé třeba skoro neznali. A tak jsme se i přes nepřízeň počasí dnes sešli, abychom vzpomenuli na ty, kteří již nejsou mezi námi, a připomenuli ty, kteří nás opustili nedávno a nedožili se nového jara. Byli to kamarádi. Vít Mastný, Flíček z osady Papírníci. Ahoj. Jarda Pokorný, Dlouhán z osady Přátelé Moštu. Ahoj. František Novotný z osady Viděděnci. Ahoj. Petr Marinka Pindia z osady Božská Bety. Ahoj. A dozněla také kytara samotáře Zdenka Suchého. Ahoj. Věnujte prosím tichou vzpomínku všem těm, kteří již odešli na věčný vandr. Prosím o minutu ticha.
Děkuji vám. A kamarádi, rád bych vám řekl několik slov k dnešnímu setkání. Pro někoho, zvláště pro nezasvěcené, se může zdát, dá-li se to tak vůbec říci, protože, jak dosvědčuje bezpočet vandrů a zimních táboření, Trump vyráží do přírody po celý rok, zahajovat sezónu či vítat jaro smutnou vzpomínkou. Naopak, není nic špatného na tom, při společném osobním setkání, kterých bývá v dnešní moderní době plné rádoby sociálních sítí, stále méně a méně. Vzpomenout na ty, kteří nás provázeli životem a dnes již s námi být nemohou. Právě ono společné vzpomenutí na společné chvíle strávené v chrámu lesa a na dlouhých cestách našich vandrů nám pomáhá nejen zvládnout ztrátu přítele a kamaráda, ale i zachovat si na něj stále živé vzpomínky. Vzpomínky, které pak často bývají zdrojem upřímného a veselého, byť krátkého navrácení šťastných chvil. Je příznačné, že právě tramping, to těžko uchopitelné hnutí bez viditelné organizace a vedení, dokáže sdružovat lidi, jako jsme my tady na tomto místě. Lidi, kteří stále dokáží navzdory výhodám moderní doby vyrazit ven jen se skromnými prostředky a trávit společné chvíle uprostřed přírody. Nás, kteří vědí, že osobní kontakt,
Upřímný pohled do očí a podání ruky se zalomením palcem nemůže nic nahradit. A tak právě vám, co tu stojíte, patří dík za to, že dokážete uchovat myšlenku trampingu jako nepřenositelnou zkušenost pro každého tak jedinečnou svým vlastním způsobem. Ode mě bylo dost slov, já přidám teďka slovo tramské kapele Soumrak. Tichý kouta stromů sní, řeky dech a mechů klín, ty tam stojíš sám. V hlavě bloudí vzpomínky. Slunce se rodí z červánků, vraky se podmají veránků. V zádech tě mrazí a v očích zase svítí plamínky. I kdyby nikdy nebyla ve stínu lesa mohyla, ten krásný kout se jednou za rok vrátíš rád. No jo, nespatříš, to se nevrátí, osud nikdy nikdo nezvrátí. Všem kamarádům, co tu nejsou, s Bohem dál. Šumí les a ohně zář, všude kolem známá tvář, svody chlad a slova, slova nejsou potřeba. A vlajka vzhůru letí, zase k radosti svých dětí. Oheň praská všude kolem, stínu lesa mohyla, ten krásný kout se jednou za rok vrátíš rád. Nespatříš, co se nevrátí, osud nikdy nikdo nezvrátí. Všem kamarádům, co tu nejsou, s Bohem dál. A jestli z nás si nikdo nestratí, na halířku se zas navrátí, jen Bůh dej, ať nám ten kout krásný zachová. I kdyby nikdy nebyla ve stínu lesa mohyla, ten krásný kout se jednou za rok vrátíš rád. Nespatříš, co se nevrátí, osud nikdy nikdo nezvrátí. Všem kamarádům, co tu nejsou, s Bohem dál.
to krásné údolí si znal, kde prů